Mám na vás prosbu, já v tomhle vůbec nemůžu dejchat. Nemůžete, musíte. Dobře, tak jo. Pardon, jenom chci se ptat, můžu to vás písemně? Ne, proč bych, běžte, když tak. Takže nahrávka stačí. Běžte na vedení, nežádná nahrávka, jaká je. Stačí, dobře. Nemáte pravdu nahrávka. Ještě mi prosím vrátit tu kartu, vy jste mi odmítli. Jinak upozorňuji vás, odmítli. Jo, takže neodmítli, no tak fajn. Tady vidíte, tak počkejte, tak odmítli nebo neodmítli? Nařízení ministerstva zdravotnictví, které musíme respektovat. Co si na nás tady vyhazujete, jakou nahrávku? Já na vás zavolám městskou policii, nechám vás odvíst. No super, tak. Co tady děláte za frajera? Na koho si hrajete? Vy jste mezi těma chudákama duševníma, který si tady vyskakujou. Běžte se nechat ošetřit někam jinam, hlavně na psychiatrii. Zhodu do toho. Běžte, to prosím vás. Ano, vytrestný čin. Výborně, perfektní, pane Matiu, já na vás podám taky. Zůra do toho!